Krásný a příjemný dobrý večer. Jsem tu opět s dalším dílem soutěžního pořadu Chcete být milionářem. Dovolte mi hned na úvod připomenout závěr minulého pořadu. Pan Hans z Brna usedl do soutěžního křesla v závěru posledního dílu a stihl správně zodpovědět 4 otázky, má tedy na svém kontě 5000 korun a stále všechny nápovědy. Nyní je již určitě netrpělivý, neboť i on má reálnou šanci stát se milionářem. Nebudeme tedy napětí prodlužovat a půjdeme hrát. Co vy na to, pane Hansi? Souhlasím, čekání je nejhorší. Já jen pozdravím ještě vaší švagrovou, dobrý paní večer. Marie, dobrý večer. A můžeme se do toho vrhnout, abychom vaše trápení a nervozitu neprodlužovali. Čeká vás 5. otázka, první záchytný bod za 10 000 korun. Pojďme se na ní podívat. Otázka zní, ve kterém filmu nehrál Jaroslav Marvan? Dobrý voják Švejk, Noc na Karlštejně, Obecná škola, Přednosta stanice. Film Obecná škola se natáčel v roce 1990, to už byl pan Marvan 17 roků po smrti, takže C. Dejme C. Uvidíme, zda máte pravdu. Máte naprostou pravdu a získáváte 10 000. První záchytný bod je za vámi a čeká vás 6. otázka za 20 000 korun. Který hudební nástroj je spjat s profesorskou činností tatínka Veroniky Žilkové? Viola, harfa, banjo nebo flétna? Pokud vím, pan profesor Žilka vedl flétnovou školu, takže dejte D. Poslední slovo? Poslední slova. Dejme D. Není co dodat? Máte 20 000. Zatím jste ani jednou nezaváhal, k dispozici máte všechny 3 nápovědy. Čeká vás 7. otázka za 40 000. V písni Léta do zrávání tvrdí Jiří Suchý, že život je pro něho špinavá košile, prošlapaný boty, obnošená vesta, děravý kalhoty. Vzhledem k mému věku by byla ostuda, kdybych nevěděl, že je to zase obnošená vesta. Nepochybujete o tom? Ani trošku. Je to písnička mého mládí. Takže mám označit C? Rozhodně. Dejme C. Život je pro mne obnošená vesta, vše, co se dalo. Dávno už jsem prožil, teď už mi nezbývá jenom jedna cesta. Vstříknu si trochu, jedu do žil. Ale vám to vstříkne do žil energii. Máte 40 000. Otázka 8. za 80 000 korun. V roce 1891 se v Praze konala Všeobecná zemská výstava, známá pod stručným názvem Hospodářská, Jubilejní, Průmyslová, Československá. No, tak začínají komplikace. No. Ale vzpomenu si, jak to vyřešila Popelka a zavolám si na diváky Holoubkové, mojí, pojďte mi na pomoc. Takže chcete nápovědu publika? Prosím, tady v sále. Tak uvidíme, jestli diváci to budou vědět. Já je poprosím, aby si vzali svá hlasovací zařízení a zopakuji otázku. V roce 1891 se v Praze konala Všeobecná zemská výstava,
známá pod stručným názvem za A hospodářská, za B jubilejní, za C průmyslová nebo za D československá. Hlasujte prosím teď. ...50% publika si myslí, že její název byl jubilejní. Budete souhlasit s publikem, nebo pomohlo vám to nějak? Potvrdilo to vaši domněnku? Pomohlo, já jsem si taky tak na 50% myslel, že by to mohla být tato možnost, takže když se tyto dvě indicie dají dohromady, tak zvolím Bčko. Takže budete souhlasit s diváky? Budu souhlasit. Takže poslední slovo je B? Bčko. Dejme B. V roce 1891 uplynulo 100 let od první průmyslové výstavy v Praze. A ta výstava se jmenovala jubilejní, máte 80 tisíc. Děkuji divákům, pomohli jste mě ještě líp než ti holoubci Popelce. Diváci vám skutečně pomohli. A před vámi je devátá otázka. Za dvojnásobnou sumu, tedy za 160 tisíc korun, která zní. Kterou knihu nenapsal Günter Grass? Plechový bubínek? Psí roky? Potkanka? Katyně? V tomto případě bych prosil, abyste zavolali panu Zdeňkovi. Dobře, zavolejme tedy panu Zdeňkovi. Dobrý večer, Martin Price u telefonu, soutěžní hra Chcete být milionářem, pan Zdeněk? Ano. Dobrý večer. Pan Karel Hens se dostal do finále naší hry a teď vás označil za svého rádce a potřeboval by, abyste mu pomohl s otázkou devátou za 160 tisíc korun. Uděláte to? No, pokusím se o to. Pokuste se o to, já mu předávám teď slovo a jenom připomínám, že na zadání i zodpovězení máte 30 vteřin. Předávám slovo panu Hensovi. Mluvte prosím teď. Kterou knihu nenapsal Günter Grass? Plechový bubínek, Psí roky, Potkanka, Katyně. No, ne. Plechový bubínek napsal určitě. Katyně se mi nezdá, no. Ale nejsem si, absolutně si nejsem jist. Mhm, děkuju. No. Tak ta rada nebyla úplně přesvědčivá. V podstatě mi řekl to též, co jsem předtím tušil, takže nezbývá, než poprosit o nápovědu 50 na 50. Dejme tedy 50 na 50, uvidíme, jestli vám to ještě nějak pomůže. A zůstaly dvě možnosti. C. Potkanka nebo D. Katyně. Váš přítel říkal, že ta Katyně se mu nějak nezdá, ale to bylo jediné, co jsme slyšeli. Pak jsme ještě slyšeli, že plechový bubínek určitě. Zkusím se spolehnout na radu svého přítele. Takže s ním budete souhlasit? Dejte D. Poslední slovo? Poslední slovo. Dobře, dejme tedy D.
Potkanka. Potkanka. Kdybyste řekl Potkanka a neposlechl svého přítele, tak byste udělal velice, ale velice špatně. Protože správně je za D Katyně a vy máte 160 tisíc korun. Děkuji. Teď si můžete oddechnout. Už se stalo. Já jsem z vás to napětí cítil po celou dobu. Bylo veliké. Ale teď vás možná bude čekat ještě větší, protože už nemáte žádnou nápovědu. Mm-hmm. A před vámi je druhý záchytný bod, otázka desátá, za 320 tisíc korun. Pokud správně odpovíte, tuhle částku získáte a ta vám zůstane. První česká lokomotiva, vyrobená v pražské Kolbence, která vyjela na trať 28. března roku 1900, se jmenovala Lojzička, Tonička, Ahoj, Nazdar. Já myslím, že nazdar. Dejte D. Poslední slovo? Poslední. Víte, že můžete ztratit 150 tisíc korun? Víte. Zkusím to. Dejte D. Dejme tedy D. Tonička to nebyla. Lojzička také ne. Ahoj. Také ne. Nazdár. Můžete říct 320 tisíců, které k vám přicházejí. To dlouhé soustředění se vám vyplatilo. Jak jste na to přišel? Mi prozraďte. Bylo to někde zasuto hluboko v mysli? Byla. Vaše švagrová paní Maria se tváří spokojeně. Výborný. Jistě tak i vaše paní doma. 11. otázka za 640 tisíc korun. Který z bohů byl podle egyptské mytologie ochráncem pohřebišť a mrtvých? Usirev, Amon, Sutech. Váha mezi dvěma možnostmi. Ale nápovědy jsem už vyčerpal. A ztratit nemám co, takže dejte za D Anubis. Co vás k téhle úvaze vede? Co vás vede k téhle úvaze? Připadá mně to jako pravděpodobnější z těch dvou možností. A ta druhá? Ta druhá, si myslím, jméno jsem neslyšel. Prostě jsem na to šel vylučovací metodou. Takže vám nejpravděpodobnější připadá Anubis za D. Pravda je, že nemáte co ztratit, takže se podíváme na D. Dejme D. Tento bůh byl znázorňován v podobě šakala nebo člověka s šakalí hlavou. Jestli to byl skutečně Anubis, vám řeknu za chvíli, takže si budete ještě chvíli trápit. Jsme tu opět s naším soutěžícím panem Hensem, kterému teď sdělím, jestli bude pokračovat ve hře,
nebo bude už za chvíli na cestě domů. Otázka, kterou před chvílí řešil, zněla takto. Který z bohů byl podle egyptské mytologie ochráncem pohřebišť a mrtvých? Pan Hans se rozhodl pro možnost D, tedy Anubis. Já jsem před tou krátkou pauzou říkal, že tento bůh byl znázorňován v podobě šakala nebo člověka s šakalí hlavou. Jen já se nebudu ptát, kolik máte někde v bance. To není slušné, ale teď tady u sebe máte kolik peněz. Zhruba. No tak... U sebe. Něco přes 1000 korun. Něco přes 1000 korun. A víte, že se mýlíte? Protože vy máte to něco přes 1000 korun. Dělá 640 tisíc korun. Vaše odpověď byla správná. Tisíc je vašich. Můžete mít 1 250 000, pokud správně odpovíte na 12. otázku, nebo se rozhodnout neodpovídat a nechat si tu již dosaženou částku. Podívejme se na otázku 12. za 1 250 000 korun. Mezinárodní organizace kriminální policie Interpol byla založena v roce 1923 v Londýně, v Paříži, ve Vídni nebo v Berlíně? Sice tušení mám, ale to vám řeknu až po té, co ukončíte hru. Teď už nejsem na 10., ale na 12. otázce a riskovat víc než 500 000. To rozumný člověk nedělá. Jaký je ten váš typ? Teď ho můžete říct, nemusíte definitivně odpovídat. Jaký je ten váš typ? Já vám ho řeknu, ale prosím, abyste ukončil hru. Myslíte si, že bych vás mohl ještě přimět k tomu risku? Vypadáte na to, že to máte v úmyslu udělat. No mě hrozně provokuje ta částka, já bych byl rád, samozřejmě, abyste se o ní pokusil. Já sice taky, ale stačí mě, když budu poloviční milionář. Konec konců milionářem jsem už jednou byl. Když jsme byli s rodinou na dovolené v Polsku v roce 1990, ne letos, to by bylo něco jiného. A tehdy nám za 3 000 korun československých dali 1 140 000 zlotých. Takže znáte ten pocit. Celý milion jsme utratili během 2 týdnů. Dobře, takže vaše poslední slovo. Končím. Skutečně se nepokusíte? Nepokusím. Dobře, ukončeme tedy hru. Vidím, že ta má snaha je marná. Tak teď jsi mimo soutěž. Mimo soutěž si tipnu, že v Paříži. Mm-hmm. Tak se podívejme, jestli jste mohl mít 1 250 000 nebo ne. Dobře jste udělal, protože tato organizace byla založena ve Vídni. Mm. Tak buďte rád. Máte 640 tisíc. Jsem opravdu rád. To je částka úžasná. Je vaše. Vám a vašim dětem se nese štěstí. Děkuji, mějte se krásně. Hezkou cestu do Brna. Nashledanou. Po odchodu pana Hense jsem tady zůstal sám, což znamená, že příležitost zahrát si dostane nová desítka soutěžících. Ti zavolali na naše telefonní číslo 906 500 900 a měli to štěstí, že se dostali až k nám do studia. Šanci stát se milionářem mají všichni soutěžící stejnou. Pojďme si je tedy představit. Vít Fikejzl, Praha.
Jiří Fejt, Roudnice nad Labem. Zdenka Hejnová, Trutnov. Ladislav Weiser, Šumperk. Jaroslav Pátek, Hamry nad Sázavou. Jolana Kučerová, České Budějovice. Josef Vlček, Příbram. Josef Loukota, Plzeň. Květa Beranová, České Budějovice. A Pavel Konvalina, Vírava. Soutěžícím nyní nezbývá už nic jiného, než se soustředit na zadání otázky a co nejrychleji a správně vyřešit následující úkol. Seřaďte množství ve starých jednotkách od nejmenšího po největší. Za A 5 kop, za B 100 párů, za C 10 tuctů, za D 2 mandele. Podívejme se na správnou odpověď. 2 mandele, 10 tuctů, 100 párů, 5 kop. Správně odpověděl pouze Josef Loukota. Vítězem našeho prvního rozstřelu se stal pan Josef Loukota z Plzně. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste ženatý, máte dvě děti, ano. Pracujete jako svářeč a mezi vaše zájmy patří mariáž, hudba a četba, hlavně encyklopedie. Jak se dají číst encyklopedie? No, zrovna mi pomohla v rozstřelu. Včera jsem si to četl ve vaně. Fakticky? Jo, ty míry starý. Takže úplná náhoda. Úplná náhoda. A příroda vás teď zajímá. Výhru byste použil na bydlení a v publiku je vaše manželka, žena. Dobrý večer. Dobrý večer. Všechno je vám jasné? Je mi jasné. Chcete něco k pravidlu? Nepotřebuju, děkuji. Pojďme na to. Je tady první otázka ve hře, která má název Chcete být milionářem? O někom, kdo je hodně rozcuchaný, říkáme, že má hlavu jako sojčí hnízdo, sový hnízdo, stračí hnízdo, vrabčí hnízdo. Podívejte se na mě a je vám to jasný zadé. Dejme zadé. Máte 1000 korun. Otázka druhá za 2000. O tom, co je tak rozdílné, že se nedá srovnávat, říkáme, že to je nebe a dudy. Mraky a buben, vítr a basa, déšť a flašinet. Dali bychom za A nebe a dudy. Nebe a dudy, dejme A. 2000 korun jsou vaše. Třetí otázka za 3000. Který turovitý savec se vyskytuje v textu písně Bláznova ukolébavka? Kravička, ovečka, kozička, telátko. Máš má ovečko dávno spát, za B. Za B, dejme ovečku. Váš zpěv byl hroznej. To si netroufám soudit, ale každopádně to slovo ovečka bylo správně. Máte 3000. Čtvrtá otázka za 5000. Schopnost člověka vyrozumět z textu něco, co nebylo výslovně napsáno, nazýváme čtením nadřádky, podřádky, meziřádky, vedle řádku. První záchytný bod, pátá otázka za 10 000 korun. K nejslavnějším románům Karla Máje patří Poklad na Zlatém jezeře, Stříbrném jezeře, Měděném jezeře nebo Platinovém jezeře? Film mého mládí za B Stříbrném jezeře. Poklad na Stříbrném jezeře. Jste si tím jist? Úplně. Úplně? Tak se podívejme, jestli máte pravdu. Je to tak a máte 10 000.
šestá otázka za 20 000 korun. Při toulkách Prahou můžeme navštívit i jeden z vltavských ostrovů, který se jmenuje Louka, Prezidentská, Královská, Císařská nebo Knížecí. Nechci se opakovat, ale na Císařské louce stojí řada topolů za C. To je vám povědomé, tohle to je moje spojení. Písnička Karel Hašler. To jsou moje oblíbené písničky z hudby. Královská louka, to být nemůže? To si dejte vy, já dám za C Císařské. O Karlu Hašlerovi tady není napsáno vůbec nic. Je zde napsáno, že je známý jako středisko vodních sportů. Byl poškozen silně záplavami v roce 2002. A vy máte pravdu. A 20 000 k tomu. Zatím jste nevyužil ani jednu z nápověd. Uvidíme, jak to bude dál. Sedmá otázka za 40 000. Filmový muzikál režiséra Francise Forda Coppoly s Fredem Astérem v hlavní roli se jmenuje Divotvorný klobouk, hrnec, meč nebo koš? Je to za B Divotvorný hrnec. Byl jsem na to někdy koncem 60. let v kině, docela se mi to líbilo. Poslední slovo? Poslední slovo B. Dejme B. Já nevím, Japa, je to možný tuto, ale vy máte 40 000. Tak. Osmá otázka. Za 80 000. Co měl v rámci své profese na starosti baštýř? Cesty, lesy, louky, rybníky. D, rybníky, protože mám švagra, ten se jmenuje Baštýř a je z jižní Čech. Franto, zdravím. Vidím, že na vás si jen tak nepřijdu. Zatím nevím, jakou taktiku bych zvolil, ale možná, že to za mě udělá za chvíli počítač. To seskupení těch otázek. Každopádně vy si myslíte, že Baštýř měl na starosti nebo má rybníky. Dejme D. Jinými slovy, rybniční hajný mýval na starosti skupinu rybníků. Máte pravdu. A 80 000. Stále ještě tři nápovědy. A před vámi je devátá otázka za 160 000 korun. Autorem básnické sbírky Naše paní Božena Němcová je Jaroslav Seifert, František Halas, Vladimír Holan, Josef Kainar. No to náhodou vůbec nevím, takže bych poprosil laskavý publikum o nápovědu. Dobře, dáme šanci publiku. Já zopakuji otázku. Autorem básnické sbírky Naše paní Božena Němcová je za A Jaroslav Seifert, za B František Halas, za C Vladimír Holan nebo za D Josef Kainar. Hlasujte teď. ...41% publika si myslí, že je to Jaroslav Seifert. Pak to má klesající tendenci. Z toho nejsem chytrej vůbec. Z básniček jsem měl pětku vždycky ve škole. Poprosil bych nápovědu 50 na 50. Dejme 50 na 50.
Jaroslav Seifert, František Halas. Takže dáme za A Jaroslav Seifert, věřím publiku. Poslední slovo? Poslední slovo. Dejme A. V této sbírce sleduje autor osudy Boženy Němcové od jejího dospívání do konce života. Jaroslav Seifert napsal sbírku Vějíř Boženy Němcové. Správná odpověď je za B. František Halas. Já bych to stejně nevěděl. Je to škoda, bohužel i publikum se může mýlit. Ty dva názvy si byly velmi podobné. Mně samotnému je to líto, protože jste odpovídal vesele a příjemně. Nicméně získáváte pouze 10 000, ale i to si zaslouží to pes. I přesto, že byl pan Loukota vášnivým čtenářem encyklopedii, svou vysněnou částku nezískal. V tuto chvíli je však čas opět rozhodnout, kdo dostane šanci zahrát si v hlavní hře. Je tady tedy další rozstřelový úkol. Seřaďte šlechtické hodnosti feudálů od nejnižší po nejvyšší. Za A hrabě, za B rytíř, za C kníže, za D baron. Správná odpověď. Rytíř, baron, hrabě, kníže. Správně odpověděli. A vítězem se stal Pavel Konvalina. Dalším mužem, který se pokusí pokořit naše vysoké výhry, je pan Pavel Konvalina z Víravy. Dobrý večer. Dobrý večer. Prozraďte mi, kde je Vírava? U Hradce Králové. U Hradce Králové. Vy jste ženatý, máte dva syny, pracujete jako dělník ve výrobě hrače. Výhru byste použil na splacení dluhů a na dovolenou. V publiku je váš tchán Josef. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás zdravím. Děkuju. Všechno víte? Chcete, abych vám něco připomněl? Nemusíte. Není třeba. Dobře. Pojďme na vaši první otázku za 1 000 korun ve hře, která má název Chcete být milionářem? Otázka zní. Když někdo někoho přestane snášet, řekneme, že ho má už plné plíce, nechty, vlasy nebo zuby. Za D. Je možné mít i plný nech, který se pak dva pohádá nebo poperu, ale já si myslím, že za D. Dejme za D. Máte pravdu a 1 000 korun. Druhá otázka za 2 000. Jeden z nejhezčích denních motýlů střední Evropy se jmenuje babočka plukovník, babočka generál, babočka seržant nebo babočka admirál? Za D, admirál. Dejme D. Je to tak, máte 2 000. Třetí otázka za 3 000 korun. O tom, kdo v dřívějších dobách nedovoleně opustil republiku, se obrazně říkalo, že odešel přes údolí, za kopečky, podél řeky, pod horami. A no, tak přešel přes údolí, podél řeky, pod horami a zmizel za kopečky B. Takže B, dejme B. Máte 3 000. Čtvrtá otázka za 5 000. Které z těchto slov svědčí o poruše duševní rovnováhy? Aspekt, bonmot, efekt, afekt. Za D, afekt. Proč si to myslíte? Protože
bonmoty už zmizely z politické scény, ty už neuslyšíme. Občas z Vysočiny, ale už jsou slyšet hodně slabě. Aspekt, efekt, když je něco pěkně efektní. Ne, za D, určitě afekt. Afektovaný člověk. Tak dejme D. Když jednáme v prudkém pohnutí mysli, neboli v afektu, máme krátkodobě porušenou duševní rovnováhu, jak se zde píše. Máte tedy pravdu a 5000. První záchytný bod, pátá otázka za 10 000 korun. Která krev se vyskytuje v názvu operety Oskara Nedbala? Německá, polská, ruská, dánská? Polská. Ne, že by se nemohla vyskytovat jakákoliv jiná, ale určitě polská. Určitě. Dejme B. Je to tak, máte 10 000. Deset tisíc je vašich, na tom se nic nezmění, máte k dispozici stále 3 nápovědy a je zde 6. otázka za 20 000 korun. Který pes je nejmenší na světě? Chow Chow, Chihuahua, Cocker Spaniel, Mops? Zabé Chihuahua. Mopslík ne? Mops je taky malý, já si myslím, že Chihuahua je menší. Myslíte, že je menší? Poslední slovo? Poslední slovo. Dejme B. Výška je 15 až 23 cm, hmotnost tak mezi 1,3 až 1,8 kg. Původně chován Aztéky pro zábavu a náboženský život. Též psáno Chihuahua. Je to konec konců i stát v Mexiku, respektive provincie, která se tak jmenuje. A vy máte pravdu. A 20 tisíc. Otázka 7. za 40 tisíc korun. Jan Drda, český prozaik a dramatik, napsal hru Dalskabáty hříšná ves a neb, Zatoulaný čert, Zaskočený čert, Zamilovaný čert nebo Zapomenutý čert? Pokud se nepletu, tak nakonec byl zamilovaný ten čert, ale zadé Zapomenutý čert. Zapomenutý čert. Ano. Zapomnělo na něj i samo peklo. Proto Zapomenutý. Určitě. Nezapomněl jste třeba na to, že to byl Zatoulaný čert? Ne. Ne? Zade? Zade. Vážně? Ano. Dejme D. Není co dodat. Vy máte pravdu. A 40 tisíc. Stále ještě 3 nápovědy k dispozici. A před vámi je 8. otázka za 80 tisíc. Jak se dříve říkalo starostovi města? Perkmistr? Purkmistr? Purkrabí? Prelát? Prelát je z církevního života, purkrabí je správce hradu. Perkmistr, to mě nic neříká. Za B, purkmistr. Definitivní odpověď? Ano. Dejme B. To, co vám nic neříká, ten perkmistr, je správce těžebního neboli horního revíru. Nebo vinic. Správně jste řekl, že purkrabí je správce hradu, prelát je biskup, neboli církevní osoba spjatá s římskou kurií. A purkmistr býval skutečně starostou města. Máte 80 tisíc.
Zatím procházíte velmi hladce. Bude hůř. Uvidíme. Devátá otázka za 160 tisíc. Které národnosti byl vědec, jenž rozluštil klínové písmo Chetitů? České, německé, francouzské nebo ruské? A je to tady. Klínové písmo Chetitů. Dáme 50 na 50. Dejme 50 na 50. Zůstala možnost A, české, nebo C, francouzské. Neptáme se diváků. Ještě diváky? Ano. Dobře, poprosíme tedy diváky, aby vám poradili s otázkou devátou za 160 tisíc korun a ta zní. Které národnosti byl vědec, jenž rozluštil klínové písmo Chetitů? Zbyly pouze dvě možnosti, za A české nebo za C francouzské. Hlasujte teď. ...71%, jak vidíte sám, si myslí, že to byl vědec české národnosti. Tedy za. Pouze 29 si myslí, že byl Francouz. Jsme ještě poslední nápovědu. Poslední nápovědu? Ano. Nejste si jistý? Nejsem si jistý. 71% vás nepřesvědčilo? Je to hodně, ale předtím tady byl Seifert a taky to nedopadlo. Dobře. Takže si přejete někomu zavolat? Zavoláme paní Ivaně. Paní Ivaně? Ano. Dobře. Budeme tedy volat paní Ivaně, aby pomohla panu Konvalinovi. Dobrý večer, paní Ivana. Ano, u telefonu. Martin Price a soutěžní hra Chcete být milionářem. Dobrý večer. Vedle mě sedí pan Pavel Konvalina, který si vás vyžádal jako svou možnou nápovědu. Při otázce deváté za 160 tisíc korun. No. Jste k tomu svolná? No, když to bude mít v silách, tak uvidíme. Uvidíme. Já mu předávám slovo a máte na to 30 vteřin. Dobře. Mluvte teď. Které národnosti byl vědec, jenž rozluštil klínové písmo Chetitů? České, francouzské. Pavle, bohužel, v tomhle ti teda neporadím, to nevím. Bohužel. Tak možná, že škoda té nápovědy, ale tak už to chodí. Lepší teď než nikdy. Co uděláte teď? Budete věřit publiku? To riskneme, budeme věřit publiku. Riskneme? Poslední slovo po dlouhém přemýšlení? Dobře, dáme A. Dáme A. Dejme A. Myslíte, že to vaše trápení stálo za to? To se dozvím brzy. Stálo. Máte 160 tisíc.
Můžete si vydechnout. Chtěl bych poděkovat publiku. Děkuji Chtěl všem. Jsem říct, že si můžete vydechnout, protože tu částku jste získal, ale můžete si vydechnout i pro celý dnešní díl, protože ten závěrečný signál jasně dal najevo, že jsme u konce. Takže se uklidněte do příště a my se spolu ještě uvidíme. Já se na vás budu těšit, jistě stejně jako publikum, diváci u obrazovek. Po dlouhém přemýšlení našeho soutěžícího je tady konec dnešního dílu. V jeho závěru pan Konvalina získal na své pomyslné konto částku 160 000 korun. Kolik si od nás nakonec doopravdy odnese, uvidíte na svých obrazovkách v dalším pokračování soutěžního pořadu, který má název Chcete být milionářem. A pokud se jim opravdu chcete stát, zatelefonujte na telefonní číslo 906 500 900. Další informace o našem pořadu najdete na webových stránkách www.10milionů.cz. Přeji vám hezký dobrý večer a těším se s vámi. Naschledanou.